YouTube, what's up? Mám pro vás nový gameplay ze hry Fortnite. A chtěl bych říct pár věcí na začátek, že OK, hraju jako bot. Tohle byla celkem moje asi čtvrtá nebo pátá hra celkem ve Fortniteu. Můj první solo match. Jak vidíte, jsem v téhle hře ještě ztracenej dost. Vím, že po mně někdo vystřelil z raketometu. Tak koukám na tu budovu, ale nevidím tam nikoho. Dost jsem v téhle hře zmatenej. Umím pořádně stavět. A nemůžu se ani pohybovat pořádně. Takže jestli máte nějaké připomínky k tomu, jak hraju Fortnite, tak prosím, mějte na mysli to, že to hraju si říct poprvé, že jsem úplný začátečník. Není to úplně od začátku ta hra. Začal jsem to nahrávat až po nějaký chvilce. Ale už jsem měl první kill. Nebylo tam nic zajímavého. Teď jsem zjistil, že mě dohání zóna, protože jsem vůbec neměl žádnou informaci o tom, že se blíží zóna, protože jsem to prostě úplně zapomněl. Zapomněl jsem, že tady je zóna. Jo, to jsou prostě taky ty věci, jo, úplně začátečnický. Normální hráč by si tohle všimnul. Vidím před sebou protihráče, tak po něm pálím. Ale teď se začal zakrývat za, jak se tomu říká, za deskama. Zakrytem, a nevím, jak se tomu říká, sorry. Pak hejl jako Fortnite, dá se říct poprvý. Už teď ty popátý, jo, ale furt jsem začátečník, jo, vidíte, že mám level 1. Viděli jste před chvilkou, že mám level 1. A skoro mě ta zóna zabila. Že jsem měl ten velký medkit. A teď vidíte, proč jsem řekl, že mě ta zóna skoro zabila, protože vidím tam, že vyběhl do auta. Auto nejede, protože asi nemá palivo. Ale viděl jsem, že tamhle pluje, no spíš skáče v té vodě. Tak jsem si řekl, OK, zkusím to samý. Takže jsem ho následoval a tam už zóna skončila. Vidím, že napravo je další nepřítel, když se tam něco děje, že spolu fajtěj. Začnu útočit, ale nemám přebito, takže si počkám, až přebiju a počkám si na jeho reakce. Vidím, že přebiju tady do křoví, myslel jsem si, že asi neuvidím, ale viděl jsem ho. Byl můj druhý kill. Ráda, nějaký modrý zbraně, měníme. Určitě vem ten medkit. SMGčko taky vyměň. Jako když se tady A dostávám střelbu. Teď jsem se hodně zasekl, protože jsem nevěděl, jak mám přerušit ten medkit. Ale něco jsem tady úplně random postavil. Proč? Prostě jsem se chtěl nějak krejt. Tady už šlo hodně do toho, už jsem myslel, že budu mrtvej. Protože kdybych nepřerušil to healování, tak by mě zabilo. Nevím, odkud pálím. Pravděpodobně tam někde z pravé strany. Tady jsem začal zkoušet, jak se editujou ty stavby. Vždycky jsem, že akorát tak umím vytvořit okno a už mi jde zase zóna do zadku. Takže jsem musel začít rychle utíkat a musím počítat s tím, že tady někde kolem sebe mám nepřítele, protože jeden po mně pálil. Tamhle běží, tak to bude asi ten, co na mě útočil. Nebudu ho pušovat, radši půjdu okolo, to bude pro mě jednodušší. Vidím fialovou zbraň, jsem si řekl, OK, třeba bude dobrá. Protože vím, že fialové zbraně ve Fortniteu jsou dobrý. Pár videí jsem viděl na YouTube, takže jako něco málo chápu z toho a logicky, když je zbraní zelená, modrá, fialová, tak asi fialová bude nejlepší. Nevěděl jsem, co to je se zbraní, dokud jsem si ji nevyzkoušel. To vidíte taky během chvilky, tady jsem začal pušovat toho hráče, co jsem tady potkal, ale moc jsem ho nenahitoval a nasedl do toho traku.
Ujel mi. Mám pocit, že dole pod tím mostem jsem někoho viděl. Jo, je tam. A utíká přede mnou. Já jsem si ho všiml, až když byl tam někde na tom druhém břehu, tak jsem si ho všiml, že tam běží. Já jsem si ho nevšiml. Já to vlastně komentuju teďka zpětně, já jsem to včera večer natáčel o půlnoci, takže jsem to nekomentoval. A komentuju to až teď. Vidím, že je schovaný ve křoví. Kryje se. Přeměním na fialovou zbraň s tím, že to je minigun. A totálně ho zdevastuji. Přeletěl granát. Pravděpodobně asi on ještě stihl hodit granát, ale vidím, že tam je nějaká stavba, tak se kryju. V tuhle chvíli už zbývá 5 hráčů. Z toho mám 3 killy. Mám 28 vteřin do toho, než se začne někdo. Zkusím pushovat tuhle budovu. Postavbu. S tím, že je prázdná a nepřítel se schovává někde nalevo. Matka mě pušuje. Jsem se tady trošku zastavil. Měl nějakou jistotu krytí. A nesnajpnul mě třeba z dálky, ale pokládám, že asi snajperku nemá, protože by mě dávno snajpnul. Viděl jsem střelbu tady napravo od té benzínky. Teď jsem se snažil zjistit, jak se mění materiál při stavbě, protože jsem to zapomněl. Snažím se pušnout toho, co je tady na vrchu. Snipe. Ze zadu někde. Asi z těch kopců. Začal mě pušovat sniper. Druhý mě pušuje. Brokovnicou. Kdybych asi neměl ten minigun, tak by mě rozstřílel. Vidím fialové zbraně. Vidím medkit, tak rychle healuju. Nevím, co dělá tady to. Ta věc, ale že jsem se potřeboval rychle dohealovat a neměl jsem čas tady nad tím přemýšlet, tak jsem si za zpátky ten medkit, když se dohealoval. Slyším, že se fightěj. Pořád zbývají 4 hráči. Respektive i 3, si to počítají mě. Kdy už nemůžu doplnit. Tam jsem si možná mohl vzít tu trampolinu, nebo jak se tomu říká, nevím, jak tomu říkáte. Ale viděl jsem ve videích, že se to jako toho nějak skáče, jako, že to funguje jako trampolina. Začal jsem tady stavět schody navrch, abych měl nějakou, já nevím, lepší pozici před ostatníma hráčema. Jsem se tady začal trošku jako zastavovat, abych měl nějaký krytí. Pak jsem se snažil to nějak zeditovat, ale ještě to pořádně neumím, že nevím pořádně, co mám dělat. A teď mi začala jít zóna a toho jsem si samozřejmě nevšiml, protože jsem se věnoval tedy tomu stavění a nedostal jsem, nemohl jsem se dostat na tu platformu, kterou jsem si tady postavil. A teď už vidíte, že mě žere zóna, takže musím rychle přemýšlet, rychle konat. Rychle dveře, rychle zdrhnout. Rychle to nějak rozbíj nebo něco a zdrhej. Takže tady jsem to prostě rozmátil a první, co mě napadlo, jít tady prostě po těch schodech dolů. Čiže jsem tady ty schody měl, protože kdyby pode mnou nic nebylo, to bych spadlo a zeblo bych se. Toho, co tam běží naproti, jsem si vůbec nevšiml, až teď ho vidím ve videu. Jo, schoval jsem se za trak, protože jsem nikoho neviděl, začal jsem se healovat. Nade mnou je protihráč. Ten si mě asi očividně nevšiml, anebo mě ignoruje totálně. Protože nevím, proč mě nepušnul. Já, když jsem se healoval, tak je mohl krásně rozstřílet. Rozstřílel jsem mu tu budku. Ale ztratil se mi, tady se začal pušovat druhého hráče. Že vidět, že jsme jenom 3, tady jsem napušoval toho, kterýho jsem znovu objevil, protože mi na jich zmizel a pak jsem
zase všimnul. Tak jsem ho hnedka napušoval, to odkrytej. Tady jsem se začal doplňovat shieldy, ten mě začal pušovat. Jsem rychle přepil na tým někde. Začal jsem střílet před něj a on tam prostě naběhl do toho. Nechal se rozstřílet. Úplně jako, říkám si, kdyby mě pušnul třeba s brokovnicou nebo s ničím, ale koukám, že brokovnicu nemá, by asi vyhrál, anebo kdyby mě oběhl třeba z druhé strany, protože viděl, že tam pálím tím miniganem. Takže takhle to dopadlo. To byl můj první Fortnite win.